Čau, zdravíte Carlos a jsem tady s další onlineovkou, neboli flashovkou, prostě na netu. A tahle se jmenuje Road of the Dead, nebo taky Zombie Highway. A vaším úkolem je prostě jet. musíte se dostat co nejdál, že jo? Vyhýbat se autům a hlavně srážet hodně zombí, policajtů a vojáků. K tomu vám pomáhá vaše auto, což je černý Mustang, který si můžete postupem času upravit, protože za přejetý zombí a vojáky získáváte prachy, ale pozor na civilisty, ne, sakra. No. A můžete si auto vylepšovat, takže bude mít větší odolnost, můžete si koupit pistoli dokonce, jo. Protože se občas stane, že vám nějaký ten zombák uvízne na kapotě. A není jiný způsob, jak se ho zbavit, než ho sestřelit. Samozřejmě zbavíte se ho i tak, že to s ním naperete do auta. Ale to vám zase poškodí auto. Že jo, logicky. Ohni. Dobré, už to začíná. Ne! Zomboňu je tu dost. Jinak když máte sklo od krve, tak stačí pustit stěrače, jo. Protože ono to okno se docela zasvíní jako časem, jo. Když nebudete používat stěrače. Jinak ručka je samozřejmě povinnost. Jo. A já si myslím, že na onlineovku je to totálně peckovně udělaný, jako. Je to fakt skvělý. To samozřejmě tohle je jenom začátek, že jo, budou dokonalejší nepřátelé, budou helikoptéry a tak dále. Tak, ty to schytáš? Pojď. Ta-da-da-da, hezky si to tady umím. No a do toho tam pořád kecaj, mi to začíná celkem srát. Ale. Ne, chci pít, jo. Tak, a teď jsem jakoby přejel jeden level. Protože jsem teď na nějakým Monroesville. A ne, to auto si můžu upravit, až umřu. až se auto zničí natolik, že nebudu moct pokračovat, čili vyboukne, tak mě to hodí do garáže a tam si můžu upravit, ale už je tady ta koza. Já mám pistoli, tak to je pěkný. Já myslím totiž, že ji nemám. Takže, aha jo, já jsem z toho točil videjko, který mělo asi 10 minut, ale další. Ale byl jsem s tím nespokojený, protože... Hele, co děláte, tyhle, tohle už je nenormální. Ale byl jsem s tím nespokojený, protože bylo dost špatný a hlavně nešel vidět volant a šaltrpáka a tak dále. Šlo vidět jenom v okno, nechápu proč. Takže jsem se rozhodl, že to natočím znova, no, takže tam chybí asi, nevím, 10 minut ze začátku. Myslím, že to video mělo 10 minut, což asi nikoho nezabije, že jo. Ono je to prostě, jedete furt po cestě, že jo, a ten začátek, tam je stejně méně zombáků a tak, takže... Teď je to lepší, ale teď jsem jim přerušil rodinu večeři. Z čehož mám nesmírnou radost. No tak tady už se tomu nevyhnu. Dobrý. Jako za civilisty vám strhávají prachy, že jo, takže civilisty fakt radši nesrážet. Ale jako je to de facto jedno, srazit je klidně můžete, že jo. Chcípni, svině jedna. Ty taky, děj se. A tam toho už jsem nestihl. Sakra. No jinak je to takový Carmageddon se zombíma, no. Časem si to tam člověk prostě vylepší, dá autu lepší nárazníky, můžu i troubit, jo, to je myslím na civilisty, aby uhli. Cítí hajzle. Hele, večeře, a to bude triple. Bum bum bum. Pojď kámo, pojď. Zdechni. Zdechněte, jak řekl Pauli v Mafii. Tak, no dobrý, sorry ženská, to jsem nechtěl. Ne, zase zmi tu, co se mi tady sereš? Mě došly náboje, tak vypadni. Tak. No a zatím ještě nehořím, tak je to pohoda. To ještě nějakou trasu ujedu. Z začátku je to docela jednoduchý právě, jo. Člověk si jede, říká si to, jo, tak pohoda, to dohraju, jo. Jenže, ono to tak jednoduchý není. Aha, tak oni mě zastřelili. No to nevadí, každopádně mám 540, že jo, zabil jsem 2 civilisty. Takže si můžu teďkom vylepšit svou káru. Držubu. Mám tady nárazník, že jo, vylepšený, pistoli jsem si koupil a vylepšený to troubítko. Takže co já si vylepším? Nárazník. Nárazník se určitě hodí. Ale můžu si vylepšit i motor. Pneumatiky, oni vydrží více třeba, když najedu na hřebíky. Každopádně pro mě je bumper teďkom... Jo, see that? Pro mě je bumper teďkom důležitý. Tak, a jedu na to. Hit combos mě vůbec nezajímají. A dáme to. Hele, tamhle je civilista, tak toho necháme bejt. Pojď.
přímo do vagíny. Tak, nechala jsi mi tady flag, krávo. Pojď, jo. Jsi šmrtvej, kámo. Tak, teď bude triple. Jo, trefa. Ale vidíte, už mám okno docela zasraný, takže si to prostě vystěračuju takhle pěkně. A jedem. Mně se fakt líbí prostě některý onlineovky, když na to člověk narazí, jakože prostě flashovky, že vypadají takhle dobře, jako jo. Ono se mi to docela líbí, abych si klidně koupil i nějakou jako, no koupil, to silný slovo, jako chtěl jsem říct krabicovou verzi, ale jako kdyby se dalo zaplatit třeba na netu normálně PayPalem nebo něco, tak bych si doma koupil nějakou plnou verzi, která by se doma nainstalovala. Že? Oh, teď se mi to kouslo. No, tak to teď valím teda. Protože bych si to rád zahrál třeba i tam, kde prostě nemám net, no nebo tak. Ono je to docela zábavný, mohli by to udělat, že jo? Tak, bum, máte po večeři, hoši. Tak, ty taky. Ne, ty vole, všem jsem se vyhnul, no to mě posel. Tak, jedem. Jinak jsem si taky všiml, že ta cesta vede pořád do kopce. Jo, když se ptám na ten obzor, tak on se vlastně nemění. Ono to jde furt do kopce. Tak, a tebe taky. Hezky. Pojď. Hezky jsem ho zmáčknul. Tak, no teď už si stěrače pustit nemůžu. Jelikož mám rozbitý okno. Okno se dá samozřejmě taky vylepšit, jo. Aby se nerozbilo, protože když je rozbitý okno, no tak do vás můžou střílet vojáci, což já samozřejmě taky nechci. Tak, zdechni, krámo. Si můžete představovat, jo, to je moje učitelka matiky. Hele, tam letělo cvikář, pojď ti hajzle. A tak ty si nedáš pokoj. Tady máš. Dobrý. A jedu, jo, prostě, normálně. Likviduju lidi, co nemám rád. Jo, stačí si jenom představit jejich ksichty. Bylo by to fajn, kdyby se tam dali náhrad ksichty, jakože fotky. Bych taky rád srážel lidi, co nemám rád. Pořád lepší, než je srazit ve skutečnosti, že jo, na což mám taky občas chuť. Ovšem, já nejsem řidič, já jezdím na kole a chodím pěšky. Takže já bych je spíš rozsekal. Ne, každopádně já, u mě taky hry fungují tak, abych si prostě vybil zlost, jo, kterou momentálně nemám, takže kdybych byl nasranej, tak tady těsně řvu a já, to se mi povedlo, chcípni vole, jo, ale teď nasranej bohužel nejsem. Tak, dojel jsem jakoby další level, Red Ridge. Mělo by to být těžší, ano, a projedu kamionem, pohoda, normálně to všechno rozjebu. Tak. Ale pořád se držím prostě, Mustang to je kvalitní kára, že jo? To jen tak něco nerozbije, ani když projede kamionem a pár autama. Tak, zdechni svině jedna. Čekaj, tam je civilista, tak na toho bacha. Protože já teď potřebuji ze začátku hodně prachu, abych se mohl vylepšovat. Cítí, kámo. Tak. Hele, večeře a tamhle nějaký chodec. Tak, trefím to všechno, to se mi líbí. Hele, už jsou tady hřebíky, jo. Hřebíky dalaj policajti, to jsou pěkný parchanti. Protože když se rozbije, když přejedu přes hřebíky, tak samozřejmě píchnu. Ale i s píchnutým kolem se dá jet, jo. Ale to auto je prostě hůř ovladatelný, takže asi rychleji vybuchnete, protože prostě se nevyhnete nějakým autům a tak a konec. Každopádně já jsem to jednou dojel na... tam jsou samozřejmě i achievementy. Jo. A já jsem to dojel jednou snad, tyjo, jsem to hrál strašně dlouho, jel jsem snad půl hodiny na píchnutých kolech a taky jsem dostal nějakou medaili, jo, takže. Takže i na píchnutých kolech se toho dá zvládnout docela dost. Zdechněte, svině hnusný. Já chci jet zombie apokalypsa, bože, já bych se tak vyřádil, ty vole. Bych hned vzal katanu, tyjo, šel bych to švíhat ven. Všem bych jim usekl kozy. Tak, chytej. Au. Ne, zase černoška mi vleze. To je rasistický, ne? Proč jsem přijel černošku? Teď musím přijet nějakou běložku, abych nebyl rasista, tyhle. Tak, zase černoch, no do prčič. Tak to se mi moc nepovedlo. No, tak tam se asi nevlezu. Stihnu to? Ne! Tak tohle nemám šanci, ty vole. No a dobrý. Co je? Aha, já droubím. Jedem. Projedu kamion? Ne, uhnu. A hned zpátky? Ty vole, jsem to nestihl, já jsem šel... Byl běloch, mohl jsem ho zajet, že kdyby ho zajel, tak to
tak bych už nebyl rasista, což jsem teď. Dobře, přistal jsem jí, ne! Mňa, auto. Co zas tady děláš, chcípni, svině? Si hezky rozpadne hlava, na očička a na čelisti. Tak, co po mě střílíš, vole? Myslíš, že jsi doma, nebo co? Tak, chytej, chytej, hele, tohle už mi začíná srát. Já nemám gun, no tak to tě bude muset vybourat, ženská. Dejte mi nějaký auto, než po mě začne hrabat. Tak, hezky. Jo, prostě ten řidič musí být totální borec, jako. Už to tady normálně takhle valí bez čelního okna, jo. Střílej po něm samopalem, no tak. A on prostě pohoda, nezájem. Hej, Burgundy Street, super. Jdem. Ale večeře. Ahoj, mami, ahoj, tati. Dobrou chuť. Nějaký strejda, to schytal. Taky to schytala. Pěkně. Samozřejmě je třeba přejet co nejvíce zombí, ale taky je třeba dojet co nejdál, že jo. Což, já nevím, jestli z toho budu dělat nějaký další video, ale jak už tam jsou helikoptéry a podobně, tak už to je fakt docela těžký. Protože helikoptéra se dá sejmout jedině tak, že když je tamhle ta zelená cedule teďkom přede mnou, tak ta helikoptéra lítá vlastně přede mnou, že jo, se snaží. Takže já ji musím navést prostě takhle, aby ona se bouchla do té cedule. A musí se bouchnout třikrát. A vzhledem k tomu, že ona pořád střílí furt dokola, tak je to fakt docela těžké. Protože to auto toho za stolik nevydrží a já taky ne. Tak, hezky to tady chcípá. Sakra, bych si odsel okno, ale nemám jak. Ale večeře. Večeři likviduju nejradši, protože to jsou dva. Já ani nevím, jestli to je za moc bodů nebo ne, ale... Hele, hajzl mi to tady hodil doprostřed. Večeře, večeře. Tak, a druhá. Hezky. A ještě ty chytej, pěkně. No běž to, prdele, ty vole, co mi tady děláš? Zmizni. Bum tě. Tak, už se mi kouří z motoru. Ale já to zvládnu. Já to zvládnu. Protože jsem nejlepší a voják teď dostane do svýho penisu mojí kapotu. Bum i s ženskou. Tak, hop. Další večeře. Do prdele. Zase tu svínsky svíní. Táni. Hnusná ženská. Zmizni, já nic nevidím. Co to sakra? Jo, ona mě sežrala. Dobrý, ale mám 894. Kdybych nesrazil 4 civilisty, no tak mám přes later. Tak si něco upravím. 922. Pěkně. Takže si upravím engine. A ještě mi zbyde i na gumy. Pecka. A perception. Tak, mám všechno první. A pokračujem nebo nepokračujem? A jo, ještě. No a nebo ne. Hele. Takže čus. Tohle byla hra Road of the Dead, nebo taky Zombie Highway, nebo jak se to jmenuje, to se jmenuje různě, já to fakt hral pod více názvama. Už je to docela starý, vím, že mi to kamarád dal snad před 2 lety na Facebooku, ty, ať si to zkusím, že je to super. Tak jsem si to zkusil a jo, bylo to super. Tak jsem si to zahrál, myslím, že jsem to snad i dohrál. A no, teď to hraju znova, no. A natáčím se u toho. Takže doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa z tyhle ty hry. Já uvidím, jakou to bude mít sledovanost, protože například s hrou Vessel končím, jako jo, ty videa tam jsou prostě už nějaký měsíce a má to 30 sklídnutí, takže to je zbytečný natáčet. A navíc jsem tu hru snad i odinstaloval. Moc mě nebavila, no. Takže čus a budu se těšit u dalšího videa. A nebo u retro let's play a tak dále, což jsou vlastně taky videa, ale víte jak to myslím. Tak čus. Subscribe!